Čtvrtá epištola Janova, kapitola 2, je to znovu varování o posledních dnech a o duchu Antikristově. Dovolte, abych řekl, že antikrist znamená dvě věci. Za prvé, to anti znamená proti, a za druhé, na místo koho. Duch antikristův pracuje ve dvou směrech. Za prvé, je proti Ježíši Kristu, to znamená dostat ho z církve. Za druhé, jeho touhou je nahradit ho falešným Kristem. Někdo mi řekl, řekli mi o jedné paní z Washingtonu, že mluví o Kristu, ale měli byste se zkontrolovat, ověřit, protože když mluví o Kristu, tak myslí tím falešného Krista. A to je velmi obvykle rozšířené. V současnosti většina protestantských denominací ve většině protestantských denominací teď se dostává ke slovu falešný Kristus, který nahrazuje toho pravého Krista. Mám přátelé v metodistické církvi, nechci útočit na metodisty, prostě to jsou metodisté, řekli mi, v našem sboru je Ježíš špinavým slovem. Můžete mluvit o Sokratovi, Budhovi, Platonovi, Martinovi Lutherovi, Kingovi, a je to v pořádku, ale nemluvte o Ježíši. To je duch antikristů. Dostává Ježíše pryč církve, ale to, co ty lidé nezjišťují, si neuvědomují, že to je vlastně jenom první krok odstranit Krista. Tím druhým krokem je dosadit tam falešného Krista. A v posledních dnech budou miliony lidí oklamaný falešným Kristem. Podívejme se na to. Takže 1. Janova 2.18. Dívky, nastala poslední hodina a jak jste slyšeli, že přijde antikrist, tak se nyní vyskytlo mnoho antikristů. To je znak poslední doby. Podle toho víme, že nastala poslední hodina. Vyšli z nás, ale nebyli z nás. Všichni tvrdili, že byli křesťané, ale nebyli z nás. Že kdyby byli z nás, byli by s námi zůstali. Ale nezůstali s námi, aby vyšlo najevo, že nepatří všichni k nám, kdo jsou s námi. To je typické. Každý antikrist začíná ve spojení s křesťanskou církví a pak vyjde ven. Bez toho, že bych chtěl být polemickým nebo osobním, viděli jsme tohle v osobě biskupa Pajka, který začal křesťanské církvi jako horlivý kazatel Ježíše, byl konfrontován velmi jasně s jedním z jeho spolupracovníků Denisem Bennettonem a s křstem Duchu Svatém. On to odmítl a vešel na duchovní pole okultismu a satanské moci a skončil smrtí podobnou Jidáši Iškarickému. A pojďme pokračovat ve čtení. Vy však máte zasvěcení od svatého a znáte všechno. Krze pomazání. Duch pravdy ve vás by vám měl říct, co je pravdivé a co je lživé. Měli byste reagovat na pravdu a odmítnout lež. Skutečně tohle musíte tohle mít na vědomí. Budete to potřebovat. Nepsal jsem vám proto, že neznáte pravdu, to znamená nepíše nevěřícím, ale protože ji znáte a víte, že žádná lež není z pravdy. Co je pravdou? Slovo Boží. Cokoliv, co je v konfliktu se slovem Božím, je lží. Verš 22. Kdo je lhář, neli ten, kdo popírá, že Ježíš je Kristus. To je ten antikrist, který popírá Otce i Syna. Všimněte si, nepopírá Boha, ale popírá vztah Boží Trojici mezi Otcem a Synem a v základu popírá, že Ježíš je Syn Boží a že přišel v těle. Podívejte se do 1. Janovi 4, 1 až 3. Milovaní, nevěřte každému vnuknutí, v angličtině duchu, nýbrž zkoumejte duchy, zda jsou z Boha, neboť mnoho falešných proroků vyšlo do světa. Falešný prorok je osoba s falešným duchem. Žádný prorok
neoperuje ve svém vlastním duchu, to není prorok. Pravý prorok operuje v duchu pravdy, což je duch svatý. Falešný prorok pracuje s falešným duchem. Takže když potkáte proroka, zkoušejte ducha. Je to duch boží, nebo to je falešný duch? A když to bylo pravdivé tehdy, tak je to deskrát více pravdou dnešní moderní Americe. Podle toho poznáte ducha božího. Každé vnuknutí v angličtině duch, které vede k vyznání, že Ježíš Kristus přišel v těle, je z Boha. Každé vnuknutí v angličtině duch, které nevede k vyznání Ježíše, z Boha není. Naopak je to duch Antikristů, o něm jsme slyšeli, že přijde. Je to velmi jednoduché. Vyznává ten duch, vyznává ta osoba, že Ježíš, Mesiáš, přišel v těle? Jestliže ano, je to z Boha. Ale každá osoba, která popírá, že Ježíš, Mesiáš, přišel v těle, je motivována duchem antikristovým. Pokud odmítáte a popíráte, že Ježíš se narodil z Panny, pak odmítáte, že je Mesiáš. Protože Mesiáš se musel narodit z Panny. To je duch antikristů. Pokud popíráte, že Ježíš se narodil z Panny, pak popíráte, že je Mesiáš. Protože Mesiáš se musel narodit z Panny. To je duch antikristů. Takže to je duch antikristů. Potom tady duch, bludařský duch a duch, který klame, tyto duchové se soustředují kolem pravdy o Ježíši. Ježíš řekl, já jsem cesta, pravda i život. Pokud jste se dostali pod vliv jakéhokoliv učení, které se jakýkoliv způsobem dotýká té osoby, přirozenosti a práce Ježíše Krista, pak se radši očistěte. Uvolněte svého ducha, vyčistíte svoji mysl od těchto otrávených lží nepřítele a přijďte zpět k Bohu v pokání. A poklekněte u paty kříže a poproste Ježíši, aby vás vzal zpátky. Teď se podíváme do další oblasti, což jsou falešná náboženství, nekřesťanské náboženství. Dovolte, abych položil takové základní principy. Jsou dva zdroje nadpřirozené moci. Jeden je boží zdroj, druhý je ďábelský zdroj. A jakákoliv nadpřirozená moc, která nepochází z Boha, přichází od ďábla. To je jasné. Není nic mezi. Je jeden způsob, jak se dostat do království boží moci. A tím prostředkem je Ježíš Kristus. Tou cestou je Ježíš Kristus. Jan 10.9 Ježíš řekl, já jsem dveře, kdo vejde skrze mne, bude zachráněn. Já jsem dveře. Je tam určitý člen v angličtině the. Takže nejsou žádné jiné dveře. Jan 14.6 Já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Není žádné jiné cesty k Bohu Otci než skrze Ježíše Krista, toho ukřižovaného. A potom Efeským 2.18, možná když máte svoje Bible, tak si můžete otevřít, je to docela důležité. Efeským 2.18, a tak v něm, Ježíši Kristu, smíme oboji, židé i pohané, v jednotě ducha, v angličtině v jednom duchu, stanout před Otcem. Přijměte si skrze něho, Ježíše Krista, pouze skrze Ježíše Krista, v jednotě ducha. Je pouze jeden duch, skrze kterého člověk může přijít k Bohu Otci, a to je Duch Svatý. A on funguje, pracuje pouze skrze Ježíše Krista. Pokud přijdete nějakými jinými dveřmi, než skrze Ježíše, nebo když přijdete skrze nějakého jiného ducha, než Ducha Svatého, pak nemáte přístup k Bohu, pak máte přístup do království Satanova. Takže místo toho, abyste přišli do království světla, přijdete do království temnoty. Nezapomeňte, že ďábel se představuje jako anděl světla, a jeho služebníci se představují jako služebníci spravedlnosti. Velmi často užívají velmi sladká, milující slova a dlouhé psychologické fráze, a dokonce citují písmo, aby vás dostali do království temnoty. Ale když
Ale když nepřijdete skrze Ježíše a skrze Ducha Svatého, tak se můžete dostat do okultního světa, do nadpřirozeného světa. To nepopírám, já jsem tam byl. Ale dostanete se do špatného království. Já jsem se do něj dostal skrze jogu. Praktikoval jsem jogu, než jsem poznal Ježíše. A dostal jsem se do nadpřirozeného, ale trošku mě to vystrašilo, neměl jsem to rád, řekl jsem, jednou to stačí. A když jsem byl konfrontován s evangeliem a mocí Ducha Svatého, a několik let později, ta velká bariéra mezi mnou a Ježíšem nebyl můj tělesný hřích, ale byla to yoga. A nemohl jsem se dostat skrze tu mentální bariéru. Bůh musel udělat zázrak osvobození. Na prvním osvobozovacím shromáždění, na kterém jsem byl, tam byla jenom jedna osoba vzhůru, byli tam dva vojáci, kteří spali, ale já jsem byl vzhůru a ležel jsem uprostřed na podlaze a Bůh udělal zázrak. To, co se děje tady, není nic ve srovnání s tím, co jsem zažil já. Nikdy jsem nevěděl o osvobozování, nikdy jsem nevěděl o démonech, ale chtěl jsem přijít k Ježíši a nemohl jsem se k němu dostat skrze toho ducha jógy. Ale když ten duch jógy odešel z mé mysli, byl jsem tam. Byl jsem u Ježíše. Ale ten duch jógy, to je pouze jedna z tisíce možných cest, jak můžete být zotročeni a oklamáni. A nyní vám ukážu některé starozákonní verše na toto téma. Podívejte se do 2. Mojžíšovi, 20. kapitoly, verše 3 až 5. Je to část deseti přikázání. Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. To, co chci zdůraznit, je, že pokud hledáte nadpřirozenou moc a radu od jakékoliv jiné osoby a ne od Boha, tak se stává ta osoba vaším Bohem. Takže ten, u koho hledáte nadpřirozené zjevení moc, je vaším Bohem. A tato slova se vztahují ke každé osobě, která je v tom seznamu, který za chvíli budu číst. Měli nějakého jiného Boha mimo pravého Boha. A přišel mezi mě a pravého Boha nějaký jiný Bůh. Nezobrazíš si Boha s podobením něčeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš se ničemu takovému klanit ani tomu sloužit. A mnoho lidí se klaní a slouží cizím bohům ve formě horoskopů, spiritistických tabulek a podobných věcí. Jsou v této kategorii. A chci, abyste viděli ten zvláštní soud, který je nad nimi vyřčen, pokud neudělají pokání. Verš 5. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, Bůh žádlivě milující, stíhám vinu otců na synech do 3. i 4. pokolení těch, kteří mě nenávidí. Takže to může přinést prokletí nejenom na vás, ale na následující 3 pokolení ve vaší rodině. Není to jakýkoliv hřích, ale je to tento zvláštní hřích mít jiného Boha. Takže pokud máte ve vašem rodinném pozadí člověka, který praktikoval křesťanskou vědu, někoho, kdo věřil v unitářství, léčitele, věžce, médium, nebo jakékoliv z těchto věcí, tak pravděpodobně budete do určité míry pod nějakým druhem kletby. A vaše osvobození nepřijde, dokud nezrušíte to prokletí, které pochází z vašeho rodinného pozadí. A v mnoha případech vaše vysvobození nepřijde, pokud nezrušíte ve jménu Ježíšově tu kletbu, která pochází z vašeho rodinného pozadí. Dokázal jsem to ve službě, když jsem sloužil lidem. Mnohokrát nemůžou ty lidé být osvobozeni díky tomu, co je v tom jejich duchovním pozadí. Někdo v jejich rodině překročil určité hranice a přešel do království Satanova. A písmo to říká jasně, stíhá vinu otců na syny do 3. a 4. pokolení. A je to pravdivé. Nevyučuji odsouzení, ale snažím se vám otevřít oči. Za prvé, pokud vy to děláte, pak to přinášíte na vaše děti. Za druhé, když to vaši rodiče nebo prarodiče to dělali,
tak můžete strádat tím jejich hříchem. Musíte se naučit, jak se z toho dostat ven. Díky Bohu, že to prokletí bylo zrušeno na kříži. Ale musíte vidět, kde to prokletí je, a v mnoha případech musíte vědět, odkud to přišlo. Druhá Mojžíšova 22, verše 17 až 19. Čarodějnici nenecháš naživu. Kdokoliv by obsoval s dobyčetem sexuálně, musí zemřít. Kdo by obětoval bohům a ne samotnému Hospodinu, propadne kladbě. Všimněte si té společnosti, které se nachází v čarodějnice, u těch, kteří obětují jiným bohům a kteří mají sexuální vztah se zvířetem. To není moc příjemná společnost, že? A podívejme se na ta slova, která jsou tady na tabuli. Jsou to ta, která jsou použita v King James verzi pro moderního Američana. Některá jsou nesrozumitelná, ale dám vám moderní anglický ekvivalent. Takže když je budete číst jindy, tak budete vědět, o čem čtete. Věštění, což je zvláště hádání, například z osudu, z karet. Dále je to mrakopravectví, neboli pozorování času, což jsou horoskopy, například měsíční předpovědi. Je to vlastně vybrání správného času na základě studia nebeských těles, na základě toho potom jednat. Potom tady máme astrologa, což je astrologie. Pak tady máme mít důvěrného ducha, což je slovo pro médium. Médium, to je vlastně duch, který přichází k někomu pravidelně a je vlastně takovým průvodcem, rádcem. Není to nic nového, ale v moderní Americe se tomu říká médium. Nekromantie, což je věštění s pomocí duchů zemřelých. Hledáme nějakou pomoc, radu. Pak tady máme kouzelníka, který používá amulety, talismany na ochranu a tak dále. V Africe jsme zjistili, když jsme se modlili s Afričany za spasení, že mnohokrát musíte rozlišit, že ta žena měla nějaký talisman, nějaký náramek a museli jste to sundat předtím, než jste ji přivedli ke spasení a osvobození. Pak tady máme kouzelníka čaroděje, který používá zaříkací nebo zaklínací formule, velmi často hudbu. A to zotrčuje lidi. A to anglické slovo wizard, čaroděj je pro mužský rod a witch je pro ženský rod, žena kouzelnice. Podívejme se na další verše v 5. Mojžíšově 18. 5. Mojžíšova 18, verše 9 až 14. To je ten hlavní seznam. Tady je takový úplný seznam, takže 5. Mojžíšova 9 až 12. Až stoupíš do země, kterou ti dává Hospodin, tvůj Bůh, neuč se jednat podle ohavností o něch pro národů, ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm. To je vlastně na obětování vašeho prvorozeného, jako živou oběť, aby byla spalena v ohni a obětovaná pohanskému bohu. A to je ve společnosti se všemi těmi ostatními aktivitami. Je to na stejné rovině. Věštec, obírající se věžbami, mrakopravec, ani hadač, ani čarodej, ani zaklínač, ani ten, kdo se dopravá duchu zemřelých, ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Takže tady to máme. Každý, kdo činí tyto věci, se Hospodinu hnusí. A právě pro tyto ohavnosti Hospodin tvůj Bůh před tebou vyhání ony pro národy. Všichni, kdo dělají tyto věci, se Hospodinu hnusí. A podíváme se do Izajáše, do 47. kapitoly, kde si všimneme obrazu Babylona. A toho důvodu, proč Boží soud přišel na Babylon. A pamatujte, že tady bude ten duchovní Babylon, který přichází na konci tohoto věku, který je protějškem toho starozákonního Babylona a má stejné rysy a charakteristiky. A v Izajáši 47
verši 12 až 13 vidíme ty hlavní znaky babylonského náboženství. Postav se tu se svým zaklínáním, se spoustou svých kouzel, jimi se od mládí zaměstnáváš. Snad budeš mít úspěch, snad naženeš strach. Zmalátněl jsi přes svá velká rozhodnutí. Jen ať se postaví a zachrání tě ti, kdo pozorují nebesa, kdo zvídají na hvězdy, kdo při novoluní uvádějí ve známost, co by tě mohlo potkat. Všimněte si astrologie, zírání na hvězdy, měsíční předpovědi, to jsou horoskopy, kouzla. To jsou známky Babylona. Víte o tom, že tam budou pouze dvě skupiny na konci věku, dvě náboženské skupiny. Jedna bude nevěsta a druhá bude nevěstka. Nevěsta bude poznamenána faktem, že ty, kteří jsou v nevěstě, zůstali věrní a podaní Ježíši Kristu, ženichovi. A nevěstka, znakem nevěstky bude to, že bude oklamána zlými duchy. A bude mít všechny znaky babylonského náboženství, které tady byly upřesněny. A také to můžeme vidět v 17. a 18. kapitole knihy Zjevení. Každý z nás v této místnosti se musí rozhodnout, chci být v nevěstě nebo chci být v nevěstce. Je to naše volba. A neexistuje žádná jiná. Podívejme se na ta tři běžná slova, která jsou normálně používána, a to je věštění, čarodějnictví a kouzelnictví. A mnohokrát jsem se setkal s těmito duchy, mluvili ke mně, zdorovali mi a vyzývali mě. Měl jsem takovou soukromou válku s čarodějnictvím. Mnohokrát mi řekli, známe tě. A jednou mi řekli, proč zrovna ty jsi musel přijít.